Co tě živí? Hele, já mám že na to máš. společnosti, no práce. Jako většinou. <laughs> a um, jako nějakým způsobem jsem vždycky se věnoval tomu, abych měl dost peněz prostě na ty auta. Byla to pro mě hlavní inspirace a motivace a ani jsem nečekal, že ty auta k tomu budou sami o sobě jakoby přispívat. Ale um, mě k těm hodně vzácným kusům pomohlo prostě to, že jsem rozprodal sbírku, kterou jsem získal přesně tím investováním do aut. Prostě koupíš auto, který uh, je strašně vzácný. Vlácnu. Ečko, Jaguar, flat floor, uh, něco takového jako v, v tom roce 2007-2008, nech to bylo auto, když stále 30, 50, 70 tisíc euro, přesně milionů, miliony, 2 miliony korun. A uh, já jsem prostě věděl, že jsou hrozně podhodnocený a už, za, už ty auta začaly hrozně jako letět nahoru a já jsem to prostě věděl. Takže jsem uh, investoval velmi dobře dost peněz do, do těchto aut a ty peníze jsem získával, takže já jsem třeba uh, ještě když jsem studoval práva, tak jsem normálně dva roky dělal mechanika. Normálně jako rukama jsem opravdu každý den makal a do toho, jsem, do toho mám třeba import náhradních dílů na Jaguary, Aston Martiny, Rolls Royce, klasický modely. Hmm. A do toho, do toho mám servis na Jaguary a na tady tyhle ty anglické auta. A to tvoření těch sbírek tam tam z toho je taky poměrně dost peněz, protože když prostě někdo chce koupit, jako někdo za tebou přijde a řekne, ale já mám tady 100 milionů nebo 20 nebo ještě hrozný peníze, některý lidé mají a chtějí si udělat novou sbírku a vědí, že uh, já opravdu jako jim ty auta poskládám, takže na nich opravdu jako vydělají, tak samozřejmě na tom, na tom jsou taky peníze. Takže, takže, jsem jako obchodník, investor, a mám jednu společnost, která dělá import z východu, prostě vlastně z Číny a z nějakých takových těch zlejch zemí. A, a jednu, jednu, společnost mám investiční vyloženě. Takže tak jako, tak jako různě prostě. No. Využívám, využívám toho, že mám znalosti o autech, že mám právní znalosti, a snažím se, snažím se jako investovat dobře peníze no, prostě mm -hmm. uh, asi, asi by člověk měl klidnější život, kdyby si nakupoval byty po Praze, že jo, ale uh, narovenu prostě já se vždycky snažím dělat to, co mě baví a cesta je cíl, nejsou to ty peníze, ale ty auta, takže. takže. Je to velmi drahý a těch peněz je potřeba hodně. No. Nechci, no. nechci politicky vlastně jako odpovědět, jako takže neodpovím, ale samozřejmě jsou, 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 jsou nějaký, nějaký know-how a nějaký záležitosti, mm -hmm. které nemůžu úplně říkat. Ale čistě teoreticky, ty, když budeš mít prostě 10 milionů euro, nebo miliardu korun, nebo nějakou fakt velkou částku, a budeš chtít ty auta, ty auta nebo ty peníze pro mě za auta, který. Za prvý vůbec se jich netýká nějaká devalovace měny. Teď třeba díky, díky krizi prostě šla koruna. Jsme byli vždycky zvyklí, že euro stojí 25 korun a ono prostě v létě najednou během týdne stalo 27, skoro 28 potom. Jo. Když máš na 100 tisících eurech prostě čtvrt milionů, milionů korun prostě průšvih. Jo. A opět, jo, prostě rozměníš, rozměníš auto za, za euro přímo v ten moment a je to jedno. Prostě máš měnu, která platí všude na světě. A ty rozdělení za jakoukoliv měnu, kterou chceš. Takže prostě ukládat peníze do dobře vybraných, vzácných aut je podle mě nejlepší investice na světě, lepší než do zlata. A, ale podmínkou je, že se som absolutně vyznáš, anebo posloucháš někoho, kdo se to tom absolutně vyzná. A v naší republice to je ale. Já fakt ne, neznám nikoho, kdo by, kdo by prostě radil úplně správně. No. Hmm. Já se s o to snažím, ale zase taky to pro mě není jenom biznis. Prostě mě nikdo jako úplně jako neoslní peněz má. Nějaký má jako dobře, tak když má někdo opravdu hodně peněz dobrý, ale um, že by to pro mě bylo primární, že, by, že, bych potom pro toho člověka jako pracoval a dělal mu tu sbírku, pokud cítím, že ten člověk tomu nemá vztah, není nadšenec a opravdu si o tom aspoň něco nenastudoval tak mě to jako nebaví. Jo. Mě, to, mě, to, prostě mě to je jedno. Prostě potom no. mm -hmm. dělat, co chce. No a v jednom rozhovoru si zmiňoval, mm. že uh, jeden z tvých prvních biznisů byl nějaký biznis na Jižáku. To, ale to, to a... je dávná minulost, to jsem určitě nikdy neřekl. No, tím, že to je dávná minulost, tak jsem si právě říkal, že by bylo dobrý to třeba jako, tak čistě hypoteticky, jako co by to mohlo být za biznis. Jo? No, ale hypoteticky to mohlo být cokoliv, ale já jsem samozřejmě měl. já jsem měl i bar svůj vlastní, mm. že jako, všichni jsem to říkal, abstinují jenom alkoholici. <laughs> Takže. Um, já uh, no, jsem různý, různý investice prostě, I, i třeba, když to řeknu, bylo by, jak se třeba investovali peníze do nějakých obchodů někoho jiného a tak dále, jo? Hmm. třeba i něco v tomhle smyslu, ale říkám, že jsem takový divoký, divoký mládí, prostě hmm. hodně jsem byl jsem, chtěl jsem být chvilku boxer a takovýhle věci, ale pak jsem dostal nějak rozum a <coughs> ten hrvácký život mám už úplně za sebou a všechno, co s tím jako souviselo. Mě to, mě to, prostě, mě, ten, mě, hlavně, mě, hlavně, ten nebezpečný nějaký jako začátku nebezpečný život kombinovaný ještě jako s nějakou tvrdou prací, jako někde, někde na stavbách a jako mechanik, prostě, tak jako do toho jsem měl vždycky úplně zavařený ten mozek jako ze školy a z politiky a z těchto těch vášní. A, takže se ve mně jako fakt pralo hodně osobností, jo. takže hmm. jsem se z toho, já jsem prostě jaký divoký dospívání, jo, tak bych to jako, asi bych to dále rozváděl možná raději. No. <laughs> no, ať už jakoukoliv formou, tak předpokládám, že na ty první auta si mm -hmm. si nějak viděl sám, že to ne, nebyl si taková ta zlatá mládež, že by ti... Zlatá, jak... zlatá mládež nejsem rozhodně, a to do dneška dokazuje můj táta, který má kompaktá bauráka a 46 to za pár tisíc. Věděl jsi třeba, že když si vyhledáš své jméno na Google, tak tohle to vlastně Filip Turek otec a Filip Turek peníze jsou nejčastější jako spojení, co lidi hledají. Já jsem, to zaznamenal, že mi to někdo už říkal. Ale je, to, je hrozně zvláštní, že si to lidi myslí. Ale úplně na rovinu třeba na prvního Jaguara, tak jsem opravdu mi chyběly nějaký 10 tisíce korun a máma s mi půjčovali na to normální peníze. Jako ale bylo to jako opravdu málo peněz, 30-60 tisíc korun, hmm. mi jako půjčili, půjčili, rodiče na mýho prvního Jaguára, ale, ale, jinak to tak rozhodně není. No. Prostě jako fakt to jako nejsem bohu, bohužel, nebo bohu dík zlatá mládež, protože já mám kamarády, co, co, mají strašně bohatý otce a myslím si, že ten úděl je hrozně, hrozně těžký. Jo. A jako vůbec jim tu pozici nezávidím, protože žít v něčím stínu je něco, co já bych jako z podstaty svůj pohy prostě nedokázal. Já bych to prostě nedal. A mýho táty si strašně vážím, třeba protože prostě on se strašně vyzná v botanice a s ním, když po lese no, prochází, on hází ty latinský názvy. A, a vo o umění ví všechno, o politice, takže to je můj takový jako mentor, prostě, který předkresloval na výtvarné akademii, že má jako výtvarný talent. Jeho táta byl malíř, takže takže, ale jsem, vyloženě, jsem jsem jako z prostých poměrů, i přestože z mámní strany, jsem tam měl nějakou jako vysokou šlechtu v té minulosti, tak během toho 20. století všema těma, všema těma mm. komunismama tady a socialismama jsme skončili, takže jsem prostě, i přestože jsem se narodil v podstatě v centru, jako čtyři let jsem žil na tom jižním městě a, a, jsem normálně z prostých poměrů. Není to, není to nic, jako, že, by, by mi někdo jako jako cash byl. <laughs>